Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal senátor za Trutnovsko a starosta Vrchlabí, pan Jan Sobotka. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, pane senátore tedy, vy jste velmi úspěšný starosta Vrchlabí, vy jste vlastně pětkrát obhájil, nebo čtyřikrát jste obhájil post starosty. Získal jste v doplňovacích volbách post senátora za Trutnovsko. Jaký je váš recept na tento úspěch? To je mimořádné. Tak já samozřejmě s odstupem času jsem za to hrozně rád. A recept na úspěch je ten, že já jsem vrchlabský patriot, narodil jsem se tam, chci tam i nadále být a žít a chodím do práce pěšky a s těmi lidmi na ulici si i povídám a prostě se jim dívám do očí. To mně přijde, že je důležité a snažím se maximálně pracovat denně soustavně a využívat synergie i lidí na úřadu, i lidí ve městě, to znamená využívat dobrých nápadů, to znamená nedělat si třeba patent na rozum, že všechno musí být po mém, to je strašně důležité, dát těm lidem svobodu a myslím si, že to je takový malý recept. Ono to všechno běželo relativně samo a určitě je důležité přijímat příležitosti, které přicházejí. Řeknu příklad, když přišla firma ČES v roce 2009 s projektem Smart regionu, tak jsme tu příležitost uchopili za vlasy, protože jsem si říkal, když někdo chce přinést do Vrchlabí investici, byť zkouší něco nového, je to pilotní projekt, tak je potřeba to uchopit. A tak dále, včetně, já nevím, rekonstrukce kanalizace, dobudování kanalizačního systému z evropských zdrojů. To jsme začali už o tom mluvit v roce 2009 a teprve v roce 2015 se to podařilo. Takže jako všechno zrálo a ty věci je potřeba, když uzrají, uchopit a pracovat na nich dál. Ne sveřepě a jaksi tvrdohlavě trvat na něčem, že něco chcete teď udělat. Musí to být v té chvíli, kdy to uzraje a kdy se to realizovat dá a zbytek necháte v takovém zásobníku a zase čekáte, až uzraje doma na další projekt. Přesto to dělá řada politiků a takhle úspěšní nejsou. Vy jste vlastně v posledních komunálních volbách se svým sdružením Zvon získali 55% hlasů. Předpokládám, že budete znovu kandidovat v komunálních volbách na starostu. Jakou máte další ambici ještě? Máte vůbec ještě nějaké ambice? Tak já tu ambici mám, já bych chtěl pokračovat v té práci, protože mě neustále baví. Mě baví prostě práce s lidmi, byť samozřejmě neříkám, že to je jednoduché, je to velmi náročné, ale mě to stále baví a naplňuje a protože jsem tím vrchlabským patriotem, tak prostě mám stále nějaké cíle a plány třeba na dalších minimálně 5 let dopředu. Co se týká toho úspěchu sdružení Zvon, nás to také překvapilo, protože já jsem byl přesvědčen, že nikdo nemůže ve volbách dostat víc jak 50%. A ta situace tak uzrála, nastala. My jsme, když se začali sčítat ty hlasy, tak jsme byli překvapeni a pak nás to jako opravdu velmi mile překvapilo. Ale myslím si, že naše další ambice je udržet ty pozice nebo neoslabit, protože si myslím, že dál to nejde, jako víš, to nejde. Ale prostě děláme pro to všechno každodenní práci a snažíme se to dělat. Já vím, že to slovo není příliš jako správné, ale dělat to poctivě. To znamená, děláme to otevřeně, doufám, že čestně. Co byste tedy pro to vaše město rád ještě v následujícím období učinil, co se vám ještě nepodařilo, co jste ještě nestihl? Tak v našem městě je takové velké očekávání z hlediska bazénu. Je to samozřejmě takové téma zvláštní, protože bazén je většinou krytý bazén, je ztrátová záležitost, je to velmi populistické, ale prostě u nás se o tom mluví 20-30 let. A já jsem takové projekty postupně také realizoval, o kterých se mluvilo vždycky 20-30 let a tohle je jeden z nich. Takže my jsme si řekli, že budeme intenzivně přemýšlet, jak to zefektivnit, jestli dělat bazén venkovní nebo krytý. Samozřejmě u nás díky klimatickým podmínkám je zhruba 25 dnů sluníčka, takže venkovní bazén nemá příliš velký význam, tak jsme místo venkovního bazénu jaksi zrekonstruovali koupaliště, rybník nádherným způsobem v letošním roce a chceme to, aby to bylo prostě veřejné, bezplatné venkovní koupaliště, ale vrhli jsme se na bazén vnitřní
a snažíme se ho udržet jak velikostí, tak investičními a provozními náklady na té úrovni města Vrchlabí, které má 12,5 tisíce obyvatel. Takže to je taková ambice, spíš očekávání veřejnosti, byť opravdu to nevnímám jako jakýsi populismus, ale ten bazén nikdy nebyl. My jsme nebyli nikdy žádným okresním městem nebo žádným centrem, kde by prostě ten bazén přirozeně vznikl, takže nám tam opravdu chybí. A druhá ambice, která mě hrozně těší, která by měla následovat, je, že máme v současné době asi 10 let zavřené kino, které je nádhernou stavbou z roku 1927, které bylo takovým spolkovým domem a my bychom to chtěli zrekonstruovat na divadlo a na to se strašlivě těším. Takže chceme velmi významně podpořit kulturní život, takže zrekonstruovat kino na divadlo, případně postavit novou základní uměleckou školu, protože máme nedostatek míst ve základní umělecké škole, máme převis žáků. Co považujete za nejlepší projekt, který se vám podařilo z pozice starosty pro Vrchlabí prosadit? Je to těžké říct, který považuji za nejúspěšnější, nicméně protože ty projekty přicházely, jak jsem se zmínil před ještě natáčením, tak třeba vybudování kanalizace, to je prostě během 2 let vykopat 35 kilometrů kanalizace, to byla obrovská výzva s evropskou dotací. Byli tam, teďka jsme dokončujeme vlastně rozvoj průmyslové zóny, protože došlo k restrukturalizaci jednoho ze závodů Škody Auto, který je ve Vrchlabí. To byla další pro město 200 milionová investice ze státní dotací, takže všecko přicházelo náhodně v čase za sebou. Ale já osobně bych považoval za nejúspěšnější projekt rekonstrukce a zastřešení zimního stadionu, protože duchem jsem lyžař sice, ale hokej je pro mě taková srdeční záležitost. A bylo to v době, kdy vlastně jsme získali zlatou olympijskou medaili v Nagánu 98 a byla taková vlna, kdy se zastřešovaly zimní stadiony. A já si toho cením, protože zaprvé jsme prosadili kvalitní projekt, protože i do dneška ta stavba je velmi kvalitní, protože jsme nešli cestou nějaké rychlé stavby z ocelové konstrukce, ale máme tam dřevěné vazníky a vyzděnou konstrukci prostě kvalitního zimního stadionu. Ale i to, že se tam vlastně zvedla úroveň hokeje. My jsme tam jednu dobu hráli i vlastně druhou nejvyšší hokejovou soutěž s návštěvností na zápasy mezi 1500 a 2000 diváků každý 14 dní, každý týden možná. Takže to považuji za sebe jako největší úspěch, protože ten stadion byl už velmi schátralý a zastaralý a dneska to přitáhlo spoustu mládeže a tam teda ta příprava mládeže i hokejistů je na vlastně poloprofesionální úrovni. Takže jak stavba, tak i život toho stadionu je pro mě asi nejlepší projekt. Co naopak považujete za svůj nejhorší projekt? Nebo je vůbec něco takového, na co třeba zrovna nejste moc hrdý? Co si myslím, že jako jsem nezvládl dobře, ale ono to nejde taky úplně jenom chtít, je možná příliv nějakých dalších investorů a pracovní příležitosti. Samozřejmě u nás investoři pod Krkonošemi na ubytování, apartmány a tyhle věci, to nemusíte zase tak úplně hledat, ale myslím třeba zaměstnanost nebo nějaký výrobní závody. Ono to je dáno tím, že tam máme, kdysi dávno tam byly velké 4 podniky, dneska jsou tam 3 a z nich největší je Škoda Auto, takže jsou to velcí zaměstnavatelé, kteří nepustí úplně do regionu, nebo jak bych to tak řekl, nenabízejí volné pracovníky. A takže se nám nepodařilo rozšířit a dobudovat průmyslovou zónu a připravit takovou spíš menší průmyslovou zónu pro menší podniky. To považuji za nedostatek a to se mi nepovedlo. A nepřišli za tu dobu, co tam jsem, jakoby noví zaměstnavatelé. Ale je to, říkám, dáno tím, že tam jsou stabilní firmy, které v podstatě zaměstnávají. Možná je to výzva do dalšího volebního období. Určitě. Vy jste letos vyčlenili na investice téměř 150 milionů korun, což je 2x více než v roce předchozím. Nejvíce prostředků, 69 milionů, má jít na modernizaci úpravny vody v Herlíkovicích. Dále se má přestavovat a modernizovat náměstí Míru za 37 milionů. Je to tím, že je volební rok, že jsou takové rekordní investice, nebo čím je to?
Není. Je to zase náhoda, protože dotace na úpravnu vody je z evropských zdrojů, z operačního programu životní prostředí. My jsme si nemohli vybrat, my jsme chtěli tu rekonstrukci i posunout třeba o 2-3 roky později, ale ta naděje získat evropské dotace byla potom menší, takže my jsme to směřovali k tomu, kdy byla větší pravděpodobnost, že se nám podaří získat ty zdroje. A ta úpravna vody je vlastně od svého vzniku někde, myslím si, před 50 lety jako v zásadní rekonstrukci. To znamená, je to pro nás tak důležité, že vlastně bychom měli mít zajištěn zdroj vody, zdroj pitné vody na dalších minimálně 30 let velmi kvalitně. Co se týká náměstí Míru a dalších projektů, ono jich je spousty, tak vlastně samozřejmě současný problém každé politické garnitury je ten, že si můžete něco myslet, že chcete udělat, ale příprava vám trvá 3-5 let. Takže ty projekty taky nějak zrajou. My jsme náměstí Míru se rozhodli dělat, protože to je dříve hlavní náměstí města, kde je kostel, a ono nám nějak jaksi schátralo, ošuntilo, jak se řekne u nás, nebo prostě zůstalo bez života. Takže jsme už v roce 2006 začali dělat projekty, až teprve teď se vlastně podařilo získat stavební povolení. Takže to prostě tak je, že ta příprava se dostala do fáze. My jsme to chtěli stavit už v loňském roce. Pak samozřejmě jsou tam nějaké zateplení třeba panelového domu, různé fasády, školské investice a tak dále. Takže je to jenom záležitost, že v loni se nám třeba nepodařilo všechny peníze vyčerpat, tak nám nějaké zbyly na investice, a ty projekty vlastně logicky, protože v současné době je taky ještě velký problém zajistit stavební firmu, takže se vám stává běžně, že musíte soutěžit ve více kolech, abyste vůbec sehnala stavební firmu. Takže to všechny okolnosti vedly k tomu, že jsme udělali rekordní rozpočet, protože jsme vlastně našetřili z loňského roku nějaké zdroje a ty projekty zase byly připravené až v letošním roce. Kritici vám vyčítají, že Vrchlabí jakožto brána do Krkonoš zatím nemá dlouhodobou strategii pro rozvoj cestovního ruchu. Vyvrátíte tady tuto kritiku? Neumím ji úplně vyvrátit, ale já osobně nevidím ve strategii rozvoje cestovního ruchu jako příliš velkou vědu, abych řekl pravdu. A my se snažíme, protože jsme členy svazku města obcí Krkonoše, já tomu shodou okolností i předsedám, a ten svazek vlastně dělá jaksi strategii rozvoje cestovního ruchu pro celé Krkonoše, a my jsme toho součástí. Takže nemyslím si, že by město Vrchlabí mělo samo mít nějakou si strategii, protože ani město Vrchlabí se samo propagovat v rámci cestovního ruchu nemusí, protože turista nevnímá Vrchlabí, vnímá Krkonoše. V minulosti vnímal turista Špindl a nevěděl, že do něj jede přes Vrchlabí. Takže teď už jsme rádi, že turista jedoucí do Špindlu ví, že jede přes Vrchlabí. Takže nevidím v tom žádnou velkou potíž. Svazek města obcí Krkonoše, který sdružuje 40 města obcí, tak tu strategii má, aktualizuje ji, a cestovní ruch jaksi koncepčně rozvíjíme. V současné době dokonce je situace taková, že nejde o to zvýšit počet návštěvníků v Krkonoších, jde o to zvýšit kvalitu služeb. Jo, takže těch návštěvníků už se zdá, že jsou lokality jako Sněžka, každopádně je přetížený, jsou lokality přetížené, tak je potřeba spíš zkvalitnit služby, a já v tom nevidím problém. Co se týká kultury, tak tam zase máme naopak velmi kvalitního ředitele kulturního domu. I v té snaze vybudovat vlastně divadlo, tak je, my jsme tomu začali říkat kulturní triangl, takže vlastně my se tomu chceme opravdu věnovat. Udělali jsme si jakou koncepci rozvoje kultury, volnočasových aktivit, a my máme v jednom místě na vzdálenosti 200 metrů máme kulturní dům, máme tam kino, které chceme přestavit na divadlo, a pak máme ještě divadelní klub, což je malé divadlo pro 85 návštěvníků, takže my máme 3 takové kulturní stánky vedle sebe. K tomu chceme přistavět novou základní uměleckou školu Karla Halíře. V podstatě to je plán, který můžeme realizovat 10 let, ale taky 30 let, jo, to je otázka. Takže určitě kultura naopak v pozici nového ředitele, který přišel zhruba před 5 lety, velmi, velmi zkvalitnila, a i divácky jsme se dostali na
pětinásobné počty jaksi diváků, takže ani v té kultuře si myslím, že netaháme za krátký konec. Vy jste už téměř 5 měsíců senátorem, tak jak jsem zmínila, vy jste vlastně do těch voleb doplňovacích šel s tím, že byste rád do té velké politiky přinesl selský rozum. Daří se vám to? Tak musím říct, že ta práce je velmi zajímavá, ale velmi náročná. Já jsem to myslel selský rozum v tom smyslu, že právě ty zkušenosti z té komunální politiky můžete uplatnit a ono se to ukazuje, že ano. Nedávno jsme měli novelu zákona o vodách a všechny ty věci, které jsme si prožili u nás ve Vrchlabí, jako rekonstrukce kanalizace a další věci, tak jsem tam vlastně uplatnil, nebo jsem si je dovedl představit, protože vlastně reagují na to, co v běžném pracovním jaksi náplni řešíte. Že jo? Takže já si myslím, že mě spíš se zdálo, že přicházejí někdy na ty města, obce, zákony, které nemají logiku, když jsem zjistil, že někdy logiku mají a my vlastně jsme ti, a to vždycky říkám, ti poslední, kteří to musíme realizovat. Nedostanete na to žádné peníze a musíte to udělat. A někdy ty věci nejsou dobré anebo jsou úplně protismyslné. Takže v tom jsem chtěl jaksi to napravit nebo nějakým způsobem korigovat. Je pravda, že ta funkce senátu je velmi, velmi důležitá, ale složitá, protože chcete-li něco napravit, tak musíte to hodně projednat, hodně se načíst a někdy se to nesetká s pozitivním ohlasem poslanecké sněmovny. Takže když něco jde ze senátu zpátky do poslanecké sněmovny, tak se to možná z důvodu, že to jde ze senátu, zase se to znova zamítne nebo se to nějak neschválí. Takže je to velmi komplikované. Ale myslím si, že ty věci jich hrozně moc. Ani jsem neměl představu z hlediska třeba Evropské unie a těch mezinárodních vztahů, co toho je, tak se dají korigovat. A já si myslím, že Senát je plný velmi schopných, zkušených a jaksi kreativních lidí, kteří nejsou rozděleni na koalici a opozici, ale jsou tam víc sami za sebe, než za politické strany a je velmi příjemné se s nimi jaksi bavit a diskutovat. Prostě se stane, že vám kolega řekne nezlob se, ale já pro tohle nebudu z těch až těch důvodů a všichni to vezmou. Takže je to pro mě zajímavé a myslím si, že to, co jsem si představoval, tam lze aplikovat, ale ještě to dá dřinu, protože jenom ty procedury zjistit, jak se co, kde, jak, co máte přečíst, co se změní den před jednáním. Jak si pléna, tak ještě se v tom trošku musím zorientovat. Hlavně máte na to jenom 2 roky v zásadě, protože... Teď budou volby a já zase další, abych se měl vlastně zúčastnit další voleb, přesně tak. Nebojte se, že se tou vysokou politikou ušpiníte a že vám to naopak v té komunální politice uškodí? Já osobně se toho nebojím, ale je možný, že lidi to můžou doma vnímat tak, že jsem někam chtěl, ale já tam úplně, to nebylo úplně mým přáním, já jsem prostě přijal nabídku v dané situaci, takže možná, že si to někdo myslí, že jsem teďka někde jinde a že se zabývám velkou politikou, která je špinavá. Já si to nemyslím, já prostě si myslím, že člověk zůstane tím člověkem sám za sebe a tím, jak se stává, když se zase vrátíte domů a jste taková, jaká jste byla, prostě to není, jako, myslím si, že ani Senát nemá žádné, aspoň jsem vůbec nezaznamenal zatím, žádné lobbystické tlaky nebo nic takového, že by to, co se zdá v médiích kolikrát, tak si myslím, že se týká jenom úplně špiček, ale to my nejsme. Já určitě ne. Já jsem někde tak jako v pozadí. Takže si myslím, že já tu práci, politika není asi úplně populární slovo, ale já tu práci považuji jako práci každou jinou a považuji to jako řemeslo a na tom řemesle považuji to nejkrásnější, že vlastně dokazujete, že se lidi na něčem shodnou a že vlastně se na něčem dohodnete, jdete kupředu. Já nerad stojím na místě, šlapu a jako nevede to k ničemu, jenom se hádám. Já se strašně nerad hádám. Já mám hrozně rád, když se lidi dohodnou a vykročíme někam dopředu. A to je na té mý práci strašně hezký. Mám na vás poslední otázku, poprosím vás už jenom velmi krátce. Vy jste vlastně kandidoval s podporou hnutí STAN. Jak se díváte na současnou politickou situaci a nevadí vám nebo nemrzí vás, že STAN byl je jeden ze subjektů, který dopustil to, že tady máme levicovou vládu vlastně? No, já pokud se tedy nepletu, tak si myslím, že STAN měl
jednu zásadní podmínku, a to, že premiérem této země nebude trestně stíhaná osoba. To znamená, že kdo dopustil tuto situaci, je prezident této země, který jmenoval premiérem trestně stíhaného člověka. A já si myslím, že i STAN, jehož nejsem členem, ale jsem jenom sympatizantem a nominantem, tak i další demokratické strany, jak jim říkáme, tak měli tuto jedinou podmínku. Nikdo nespochybňoval vítězství ANO, ale myslel si, že není dobré, aby země typu České republiky měla v čele trestně stíhanou osobu. To je celá věc. Takže ta záležitost, tak jak se prezentuje, není pravdivá, protože ta situace byla domluvená mezi prezidentem a panem Babišem asi nějak jinak, ale jako STAN by šel do jakékoliv vlády, pokud by v čele ní nestal trestně stíhaný člověk. To je celé. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl senátor a starosta Jan Sobotka. Děkuji, že jste přišel. Děkuji vám.